Zdar z Ostravy, já jsem David a to za mnou je Centrum bezpečné jízdy Libro z Ostrava. Vzděláváme řidiče, začátečníky i pokročilé. Teoreticky, ale hlavně i prakticky. Naučíme vás tu zvládat adrenalinové situace s chladnou hlavou. Máme obrovský areál. Je tu asfaltový, ale i technicko-terénní poligon. Zážitkem vás nejdřív provedou naši zkušení instruktoři a pak už je to na vás. Vyzkoušíte si bagr nebo buldozer. Skrotíte legendární giganty, jako je Tatra 148 nebo 813. A v nabídce máme spoustu dalších novinek, jako třeba Plastic Drift, což je driftování ve vozidlech s předním náhonem. Doufám, že se spolu brzy projedeme. Tak ahoj! Slevomat. Cesta k zážitkům.